Budova sídla našeho včelařského spolku v Majině u Dolí má světle modrou střechu, protože světle modrá je barva naděje. Usilujeme o zlepšení životních podmínek pro opylující hmyz, které se v posledních desetiletích výrazně zhoršily. Naše krajina totiž nekvete jako dřív. A kvůli tomu včely, čmeláci, motýly a další opylující hmyz, který člověku nezištně poskytuje opylovací službu, ve značné části vegetační sezóny hladoví. Když na sníh a led zaútočí slunce, přichází předjaří. Nevíme, jestli se včely těší na každý teplejší den tak, jako my lidi, ale rozhodně ho využijí, aby se prolétly. Na začátku předjaří potřebují donést zpátky do hnízda v úlu hlavně pyl, kterým krmí své děti, protože rozmnožování, nebo jak my včelaři říkáme, plodování, už začalo. A včelí děti také potřebují pro svůj zdárný vývoj dobrou výživu. Proto jsou velice důležité květy bylin, které vyrašily ještě pod sněhem. Talovíny, sněženky, bledule, krokusy. O něco později se k těmto zdrojům nektaru a pilu připojí ladoňky a podběly. V časném předjaří rozkvétají i některé dřeviny. Pro včely jsou významné zejména lísky a olše. Olše lepkavé v naší krajině vytvářejí liniovou zeleň biokoridorů podél vodních toků. Pro dostatečný výskyt lísek je nutné zachovat a rozvíjet tzv. Ekotony, společenstva tvořená převážně křovinami na okrajích lesu. Ekotony jsou v současnosti často zlikvidovány ve prospěch zemědělské půdy. Jejich návrat do naší přírody místo polí od lesa k lesu by předjarnímu rozvoji opylujícího hmyzu velmi pomohl. Jak rozvíjí předjarní vegetace, zvětšuje se nabídka potravy pro opylující hmyz. Mnoho nektaru a pilu přinášejí vrby, zejména vrba jíva. Topol černý je významným zdrojem pilu a propolisu. Stejně jako topol osika. Cenným zdrojem nektaru a pilu v předjaří mohou být keře dřínů a z bylin například sasanky, podléšky, plicníky, ladoničky, orseje, křivatce. Předjarní rostliny by mohly kvést i na lemech polí a cest, ty však bohužel zpravidla vypadají takto. Závěr předjaří a jaro přináší opylujícímu hmyzu v krajině hojnost. V zahrádkách kvetou modřence, koniklece, hyacinty, narcisy, tulipány, mahonie, angrešty, rybízy. Louky jsou plné pampeliše. Z dřevin kvetou jasanojavory a javory mléče. A hlavně je tu záplava květů slivoní, třešní, hrušní, jabloní. Na vrcholu jara naplno rozkvetou lány řepky, které jsou největším lákadlem včel a většinovým zdrojem jarního medu u nás. Na počátku řepkové snůšky se společenství včely medonosné dostávají do vrcholné aktivity. Na
Na konci jara se na hojnosti potravy podílejí ještě janovce, kaštany a hlohy. Prostě na jaře včelám takovéto pojetí úpravy krajiny ještě nepřináší problémy. Ani na začátku léta včely většinou hladem nestrádají, zvlášť vyjde-li počasí pro snůžku z akátu, který je rostlinou s největší produkcí medu na hektar u nás. Ale nastupující problém je z ptačí perspektivy už dobře vidět. V krajině začíná dominovat zeleň obilných polí a hněď budoucí kukuřice. Zemědělská krajina přestává kvést. Ale ne všude. Jsou i tak výjimeční a skvělí zemědělci, kteří si dají práci navíc a vysejí pro opylovatele speciální nektarodárné pásy. Například tato směs svazenky a vyčence ligrosu je vynikajícím příspěvkem k výživě opylovatelů na několik letních týdnů. Rozkvětem lip vrcholí včelařské léto, které je z hlediska včelí pastvy dobou hlavní snůšky tmavého medovicového medu. Tu bohužel v posledních letech zásadně ovlivňuje kůrovcová kalamita. Při pohledu na stav našich lesů je jasné, že medovicový med u nás hned tak nebude. V pozdním létě jsou pro včely požehnáním slunečnicová pole. Bohužel jich u nás není dost. Pochopitelně se těší veliké pozornosti opylujícího hmyzu, který už v tomto období kvůli nedostatku kvetoucích porostů začíná hladovět. Krajinu střední Evropy totiž člověk proměnil v kulturní step nekonečných ploch zrajících, to znamená usychajících polí pšenice, narůstající kukuřice a jak vidno v pozadí, v poslední době i s masivně schnoucími lesy. V závěru léta přichází druhá seč rozkvetlých luk. Seče se obvykle naráz těžkou technikou. Z potravy pro hmyz tak nezbude nic. Pole jsou zbaveny plevelů tak dokonale, že z některých už se staly kriticky ohrožené druhy. Příkladem je i tento merlík zedník. Také lemy silnic a zeleň v obcích jsou většinou bez kvítečku. Proto má pro včelí pastvu tohoto období mimořádný význam kvetoucí kukuřice, která je po několik týdnů silným zdrojem pylu. Kukuřice však nese jedno veliké nebezpečí. Má mělké kořeny a její rozsáhlé pěstování devastuje půdu. Tu půdu, která vznikala stovky až tisíce let, splachují deště z kukuřičných polí do řek. Takže co s tím? Jak naše krajina může být opět plná květů? Naše zkušenost je, že bez práce to nepůjde. V Majně údolí pěstujeme mnoho druhů rostlin, které by mohly kvést v krajině léta a podzimu a vydatně zlepšit situaci opylujícího hmyzu. Jsou to například liliochvostce, česneky, brutnáky, krásenky, chrpy, hlavatky obrovské, slézy, kypreje, sporíše, proskurníky, třapatky, mečíky, perovskyje, topolovky, šuškardy, agastaché, bělotrny, katalpy, lopuchy, klejchy, komule. Divizny, ostálky,
hortenzie latnaté. Mnohé z těchto rostlin by mohly kvést v polích, na zahradách či v sadech, ale i na mnoha dalších plochách ošetřovaných jen intenzivním sečením. Ani podzimní krajina by nemusela být k opylujícímu hmyzu skoupá, jak tomu nyní často je. Vynikajícím zdrojem nektaru apiluje břečťan, jehož rozkvět signalizuje, že podzim začal. A hodně krásných květů, rostlin kvetoucích již od pozdního léta, poskytuje včelám kvalitní potravu i na podzim. Zápleváky. Sadce konopáče. Celíky. Arálie. Vernonie. Astry. Hvězdnice. Ořechokřídlece. Drmky. Rozchodníky. Spanilé podzimní krokusy. Život na planetě nemůže pokračovat bez hmyzu. Přesněji může, ale ne dlouho. Hmyz opiluje a tím zajišťuje reprodukci rostlin, ale i rozkládá organický odpad. Dotýká se tím každého uzlového bodu ve složitém předivu života a vyplňuje nekonečné množství funkčních nik po celé Zemi. A přestože vidíme masový globální úbytek hmyzu, věříme, že tu je naděje. Tak se vyjádřilo 30 vědců v nedávné výzvě za záchranu hmyzu. Podstatné podle autorů výzvy je, že pomoci hmyzu může v rámci svých možností naprosto každý. Rostliny z tohoto filmu a mnoho dalších najdete v knize Včelí pastva a v webové aplikaci, které náš spolek vydal. Podrobnosti získáte také na našem webu www.mayabee.cz.